No, iPort je první, co to je, vata. Já už do prdele! Tak. Jo, tak přesně tam, porty, přesně tam. Jo, co děláš? Čus, se dělá s tom dalšího videa a tentokrát tady máme další custom racy GTAčka. Ty jsou dneska Anioli, Porty a Martinix. Čus. A jdem to rozjet pořádně. Přesně tak. A já budu poslední, jo? Vendel dostane na Ana, ale na prdě. Ty mi poradíš, co jsi mi to poradil za auto? Porty! 3 minuty jsem posratý mobil, 3 minuty. Jo, ten tady to je nejlepší, ta vaka, nebo co? Borty, co to kdo mě nabural? Ještě, kdo? Dobrý, nejsem poslední, dík Martin. Pohodka. Dobré. Vendel, ne, už to hrál bez tak 40krát na hajzlu doma. Jo, na hajzlu, ti dám na hajzlu. Co to je tady? Ne, už ne, a ono se rozjíždí tak pomalu, proč mi to dělá to auto? Já nevím, tak jako zatím tady žádný custom race není, tak jako by ti to mělo jít a mělo, ne? Custom race, myslíš Wallride, ne? No, sorry, já jsem zapomněl Wallride, ano, ale ten tady bude. To je rada, že nesi poslední. Daj sválně. A keď za chvilku asi budeš. No, tak já nevím, hej. No, jo, jasně, udělej takový smyk, který vůbec nevyberu. Já vůbec co tam dělají, nechápu. Už to tady začíná, cože? Nice, to dám jak ponožky. Nice. No, já jsem se úplně zastavila. Ty krás, hej, dobrý, checkpoint, nice, jdeme dál. Hele, ten třetí... Jo, jo, nevás, ej, to, co to je tohleto? Ten třetí čeká u cíle na mě, jo? To jo, to jo. Počítáte s tím, já nechci mít DNA. Počkej, po... Tak. Au. Piče! OK, já jsem se tak trošičku převrátil, nevodí. A jedeme. To kdo to mě nabural, ještě raz to mě nabural. To byl já. What the fuck? Můžu vyzkoušet už. Jsem se z toho vyletěl. Nic. Tak už jsem tady. No tak jasný. Koukám, no, jak tady jsi, ahoj. Dobrý. Já myslím, že... Já si myslím, že jsem... Ne, jo, tak tam asi nevyletím. Ježišmarja, by som ho tako privlečil. Jaj. Pomaličku musíme a pak, jo, já jsem hej, první. To půjde. Jak jsem dala ten checkpoint, já jsem se z té dráhy úplně... Co to tam? Haha, mám počkej, checkpoint. Počkám si, možná tam, možná, ne. Tak okej. Žabla, laka, já jsem... Vendel je za mnou, to je v pohodě. A počkej, já mám aspoň checkpoint, což jsem rád, hele. Já taky. To je ten ball race tady nějaký pořádný. A jsem udělala krásný salto. Oh, checkpoint, nice. Děkuji. Pak jsem propudila pouštářem na hlavě. Prosím, takhle. Pada. No jasně, a Vendel. Ne. Já prostě. Jedu. To nejhorší auto. Plouš! Port poradil. Řekni mi, co jsi to poradil. Za auto? No. Ta vaka, nebo co to je? Vaka, ne, já jsem si pěl tu písničku. Ale hečko, Anioli, teďko krásně předjedu, koukej na tope. Hej, a Ani, právě, protože mám to nejpomalejší. Ahoj, Ani, tak já zase jako tady nechám, tak ahoj. Ahoj, jo. No, podívej, co dělá. Jaký auto není zpomná, jsem řekl Vulk. Z toho nerva, že se mi i ten hlas změní kvůli tomu. Jo, no, to je takový mutace. To je ten hrozně debilní, když se naštu, tak... Mám takový skřehot. Jakože... Začínám bát, ty krasu. A počkej, čo, já jsem... Druhé kolo. Co tam máš, Martine, ukaž to. Druhé kolo. Ano, počkej, co ještě prvdám? Ne. Ne, já jsem poslední. Piče! S tím každý mohl počítat, ne, že já budu poslední. To jsem posledně není. A tak já jsem třetí, tak co bys chtěla? A naboral jsem, chrát. Já bych chtěla být třetí, no. Joj, bože. Vada! Teďka se tady ten čelp je docela úplný. Hej. Čau, Martine. Ahoj. Vendali. Fus. Co se děje? Bože, retard. Bože. Halo? Halo? Co to je? Co je? To nevyjede, ne? Bože. No, iPort je první, co to je, vata. Já už do prdele! Tak. Jo, tak přesně tam, porty, přesně tam. Jo. Co děláš? Čus! Já jsem si to análu. Rádio, jo, úplně. Budu první, nice. Jsi první, ale ne na dlouho. Ten třetí čeká na mě, jo, protože...
Ale... Bude vendé, tak stejně. Jo, what up, Porty, CS. Prosím, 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 do análu, do análu. Ne, CS, ne, CS. Ano, ano. Co to je? Já jsem vedla ten checkpoint. Ne. Kde je první nás dvou? Já. Co to je za chuj, já tam jedu, ne, prostě. Já. Ne. Kdo je první? Já, ty jsi ne. To je první. Kde je první? Děláte si ze mě. Kde je první zápom? Vendale, víš, co jsem ti říká? Počkej u toho si. Já nevím, kdo z nás dvou je první. Ale Ani tam... Hej, Martin, kdo z nás dvou je první? Já. To jak to víš? Asi ne. Já to vím. Já bys to nejde vysvětlit. Ani můžeš mi říct, proč když dáváš do baráku? My nevíme, kdo z nás dvou je první. Já jsem první! Píči! Ale Vendali, ho jsem tam úplně roštíval. Já to ale kámo, kdyby jsi mě nechal, tak jsem před tebou. Ale Martin si úplně před cílem dohnal takový kousek, ty vole. Já to lívujem, ču. Mám tady další mapu s názvem Air Tunnel a musím říct, že to vypadá hodně luxusně, takže jsem zvědavý, kdo to vyjede. Já. Já určitě ne. Jak jsi řekl na jednou. Já. Ale já jako, nebo. Já jsem řekl páni... určitě ne, já to vím. Tak já nebo ne, že no, však já, nebude. Já jsem vyhrál, ale minule vyhrám aj teraz. Lepé prd. Veď uhni, čo jsi tu... Čo? Ja jsem išiel zničiť. Čo? Ja ti zabiju asi. Kámo. Kto išiel? Kto? Semeno. What? Semeno. Počkej, jak si tam máš dostat do toho? My jsme se tam neměli dostat. Hej, my jsme to udělali nice s Anioli. Jak? Vy jste hlavy bílý, to není možný. Jak si tam dostaneš? Já nevím. Bože, vy jste... Vy... Nič. Kam máme dál? Tam. Bože, jak jste se dostali dovnitř do toho? What? Jak jste se tam do něj zostali? Kde mám jíst? Halo, kde je tento tuto porty? A? Hej, chujové. WTF? Mně se to úplně... Kde jsou, mi vysvětlíte. Let. Jak jste se do něj zostali, Ani? Dobrý, já jsem se... Kde je dovnitř? WTF? Kde je dovnitř? No počkej, já nemám jít tudy. Počkej, kurva! Hej, what? Kde? Mě to tam zabilo. Tak jo, já se tam zabil. Aha, takže já jsem jo... Aha, ok, what's up? Já jsem šel úplně někudy jinudy předtím, nevadí. Tam, protože to zabilo, vy kreténi, tam ne, to je wrong way, kámo, mi to tady ukazuje. Já ne. Oh. A teď už wrong way. What up? Nevím. Ne, ľudia? Nevím, co tam riešite, já jsem první a jdem si jako drak. Jo, počkej, já už vím, kam mám jet. Už vím. Počkej, já jsem zase úplně někde jde. What the? Co je to za rejs tohle? Já vůbec nevím. Vy nevíte, kam máte jíst, vy máte jíst do tej unimo bunky no, prostě. Jo, a mě to zabije vždycky, proč? Počkej, proč já jsem teďko čtvrtej? Jak tě to může zabít? Nevím, mě to vždycky zabije, tak já pojedu pomalu. Kdo je tento typek, čo jde dole mi vysvětlí? No já vůbec no, tak, nevím, kam mám jít teďko. Tak pojď hore, si tu, ne? Tu. No. A teraz máš jíst do tunela, pojď. Jo, dobré. Tak jdeme do tunela. Tak. Ako Martin povedal. Jo. Super, už jsem se to musela jsem pomalu. Tunel, pomalu projít tunelem. Woo, nice. Protože když rychle mě už to tam párkrát zabilo, no. No, kvůli právě. Jsem... Já měl to... Zabilo ma to, chápeš? Chápeš. Hey. Nechápem. Ani já. Juj. Chápeš, ty prostě vystupíš z motorky, asi mrtvá. A mrtvý. Hej. Počkej, a teďko kudy? Hej. Teďko musím tady, jo tady dole! Já. Zabilo mě to. Okej, okay, já jsem teďko zhebnul. A, Ani, ahoj! Ne, co děláš? Co děláš u mě? Čau Ani, jdi čau pryč. Ani. Nedotýkej se mě, jdi pryč. Já se len tak dotknem. Pošahám. Len tak jen. Pomačkám. Ježišmarja. Já už jdu pomaličku, tak pozor. Hlavně... Ani, jeď! Jeď, říkám! Jeď! Ani, jeď! Nestresuj! On mě to... Ty do mě... Jeď! Ne. Jeď! Ty jsi úplně do mě narážel, ej. Yo, guys! It's time for dancing! Počkej, tečko, máme na to kolik ještě? Běž pryč. It's time for dancing! Ale zaptaný někdo. Čau. Co? Yes! A nevíš, co na sere? Babice do kelímku, až budeš obědvat.
OK, to by bylo asi všechno. To by bylo asi všechno pro tohle video a doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, určitě like, určitě se koukněte na ostatní kanály, který máte v popise videa, a to bude všechno, s čím další videa. Čus! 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 Čus!